Dnešní témata. Zelenský to vzdá. Dorazíme Rusko. Jak může někdo vyžít s důchodem? Trump zopakuje špinavý trik. Miroslava Němcová je pobouřena Ficem. Přitáhnu si ty moje krámy a jdeme na to. Přiznám se, že jsem úplně neposlouchal, paní, ale každopádně, když jste... Aby to bylo dobré tady poslouchat. To chápu, to věřím. Ukrajinskému prezidentovi Volodymyrovi Zelenskému pravděpodobně nezbyde, než předstoupit před lidi a říct jim, že udělal, co mohl, ale nevyšlo to. Tak Zelenského válečnou pozici zhodnotil americký list New York Times. Rusko je podle bruselských kuloárů finančně vyčerpané válčením na Ukrajině a pokud by Evropská unie a Spojené státy uvalily další sankce na ruskou ropu, Rusko by prý muselo kapitulovat nebo alespoň začít seriózně jednat o míru. Je na čase utáhnout finanční šrouby vůči Rusku snížením stropu ropy na $30 za barel a tvrději prosazovat sankce vůči nelegálním odběratelům ropy v Číně, Indii a Turecku, tvrdí vedoucí spolupracovník nadace na obranu demokracie a expert na Rusko Peter Doren. Herní vývojář Dan Vávra se na svém Facebooku postaral o jeden z nejzásadnějších popisů tíživé finanční situace českých domácností. Ve své grankové epopeji Vávra s notnou dávkou humoru vypočítává, jak dnešní průměrná rodina bojuje s neúnosnými životními výdaji. To vše Vávra ilustruje na příkladu granka, které za poslední 2 roky zdražilo o 200%. Stanjuro, odstup! Granková chudoba, píše s nadsázkou Vávra, přičemž jeho příspěvek se přes noc stal virálním. Kandidát na prezidenta Spojených států Donald Trump se během volební noci zřejmě pokusí použít svůj starý špinavý trik, varuje americký exministr práce Robert Reich. Stejně jako před 4 lety se Trump podle něj prohlásí vítězem voleb jen proto, že bude v úvodu sčítání hlasů vést před svou rivalkou Kamalou Harrisovou. Leta jej pak dožené, protože přitečou hlasy z větších měst. Bývalý slovenský ministr zahraničí Rastislav Káčer se zostra opřel do slovenského premiéra Roberta Fica, který vystoupil v pořadu ruské propagandistky Olgy Skabajevové v ruské televizi Rosia 1, kde oznámil, že pojede do Moskvy za Putinem. Káčer jej označil za ruského agenta a likvidátora Slovenska, který by měl být ignorován každým slušným premiérem. Pokrytectví a zbabělství zní na Ficovu adresu i od některých českých političek. Let z Londýna do Texasu nabral 2 hodiny zpoždění, když policisté museli vyvést z letadla 2 ženy, které se poprali kvůli kšiltovce s nápisem podporujícím republikánského kandidáta na prezidenta USA Donalda Trumpa. O pondělním incidentu na letišti Heathrow ve středu informovala britská média. Nedávno otevřený dům seniorů v Oldřichovské ulici v Hrádku nad Nisou získal ocenění v soutěži Komunální projekt roku 2024. Ten ministra pro místní rozvoj Křišťálové srdce převzala ve Valštejnském paláci v Praze Jana Horinková, manželka pozesnulé místním starostovi Josefu Horinkovi, který za dlouhodobým projektem stál. Izrael zničil Iránu 3 systémy protivzdušné obrany S-300, které jsou ruskou odpovědí na americké patrioty. Nejde pouze o devastaci nejmodernější ruské techniky, ale o poškození její pověsti, již už pošramotila válka na Ukrajině, napsal deník The Wall Street Journal. Ukrajině se povedlo několikrát částečně nebo úplně zničit modernější S-400. Rostoucí teploty, sucho a silné deště stále více působí na zdraví lidí a kvalitu jejich života. Změna klimatu výrazně narušuje zejména spánek, jehož nedostatek má dlouhodobé negativní dopady kromě zdraví také na ekonomiku, píše agentura Bloomberg. Zároveň je na nejvyšší úrovni v historii i počet úmrtí starších lidí v důsledku intenzivních veder. Společná právní úprava ústavní a ochranné výchovy z roku 2002 podle ombudsmana v praxi nefunguje. V zařízeních se totiž setkávají děti, o které se nemá kdo starat, s těmi, které za sebou mají trestnou činnost. Personál těchto zařízení se kvůli absenci podpory ze strany zákona snaží hledat náhradní řešení, ta však mnohdy zasahují do práv dětí. Spravedlnosti unikl žár, který podle zjištění expertů loni založil požár v dětském domově v Trnové na Plzeňsku. Plameny zničily hlavně kancelář ekonoma a její vybavení, škoda se vyšplhala na 5 milionů korun. Než museli manželé Irma a Julius Freudenbergovi v roce 1938 uprchnout z mariánských lázní před sílící nacistickou hrozbou, provozovali zde úspěšný velkoobchod s potravinami. Kvůli svému židovskému původu byli později zavražděni v koncentračním táboře Malý Trostinec nedaleko Minsku. Jejich dceru Margit však zachránil Nicholas Winton. Tragický osud rodiny teď připomínají kameny zmizelých. Úspěchy vlády, zahraniční cesty nebo setkání s různými politiky. Tak by se dalo shrnout dosavadní působení Petra Fialy na sociálních sítích. Jenže premiér zřejmě mění styl své komunikace. Nedávno si založil účet na TikToku a v týdnu komentoval výsledky fotbalového zlatého míče. Překvapena není jen veřejnost, ale také odborníci. Nejvyšší správní soud ve středu zamítl kasační stížnost televize Nova proti rozhodnutí soudu v Hradci Králové.
Levize tak musí zaplatit pokutu 120 tisíc korun za to, že její reportérka chodila v chráněných lokalitách Krkonošského národního parku mimo vyhrazené cesty. Dva ve stížnosti namítala, že krajský soud nesprávně posoudil otázku zákonnosti vyhlášení klidového území. Nepříjemné chvíle připravil svému příbuznému bývalý majitel chaty stojící na Přerovsku. Té, co jim už zdědil a začal vyklízet, totiž uvnitř na půdě narazil na čtveřici raket a namísto proto musel přivolat policii. Policisté Pardubického kraje zveřejnili kuriozní fotky nabouraných aut s dotazem, co mají dopravní nehody společného. Jsou to podle ní opilí řidiči. Kraj má dlouhodobě jednu z nejhorších statistik nehodovosti v České republice. Od začátku roku si tam nehody vyžádaly 10 životů. V září meziročně nehod přibylo. Rakouská policie v souvislosti se dvěma vraždami, z nichž podezírá uprchlého myslivce Rolanda Drexlera, začala střežit až 5 desítek lidí. Ve středu také provedla razii v nemocnici ve Velsu, předtím také pátrala ve spolkové zemi Burgenland. Nebezpečný muž je však stále na útěku. Slovenský premiér Robert Fico ve středu vystoupil v ruském pořadu moderátorky Olgy Skabajevové a stal se tak prvním představitelem země EU a NATO, který se objevil v ruské státní televizi Rosia 1 od začátku války na Ukrajině. Fico mimo jiné prohlásil, že se rád vydá do Ruska příští rok na oslavě 80 let od konce druhé světové války. Cítím to jako svoji povinnost, uvedl slovenský premiér a zopakoval svá dlouhodobá tvrzení, že je potřeba vyjednávat o míru. Jeho vystoupení vzbudilo nesouhlasné reakce, mírně řečeno. Například o aktivisty a komunálního politika Matěje Holana nebo europoslankyně Nerudové. Česká zoo podala sťažnosť na Slovensko kvôli odstrelu tatranských šelien. Bude sa ňou zaoberať Eurokomisia. Na ochranu medveďa Európskej únie vynakladá najviac peňazí zo všetkých ohrozených druhov zvierat. Fico vycestoval do Číny, stretne sa so Xi Jinpingom. Plánuje podpísať 13 dokumentov. Robert Fico vylúčil, že by cesta bola spojená s otázkami demokracie na Slovensku, ohrozenia bezpečnosti alebo hospodárstva. Herec a bývalý guvernér Kalifornie Arnold Schwarzenegger oznámil, že v prezidentských volbách USA podpoří kandidátku demokratické strany Kamalu Harrisovou. Přesvědčit ho měl kontroverzní výrok jednoho z řečníků na adresu Portorikánců, který zazněl na Trumpově akci v New Yorku. A to, že republikáni odmítají uznat výsledek voleb z roku 2020, vždycky budu víc Američan než republikán a proto budu volit Harrisovou, řekl. Jak dostat auto koupené přes facebookové tržiště v Dubaji bezpečně do Česka? Filip Vítek se rozhodl, že po zemi. Musel si kvůli tomu zařídit dubajské občanství a projet mimo jiné Irákem. Když se něco zdá nemožné, beru to jako hec a chci to zkusit, líčí své nastavení cestovatel z Blanenska. A návštěvu mnohými obávané země vřele doporučuje. Ukrajinská obrana Donbasu je na hraně kolapsu. Rusku se za minulý týden podařilo obsadit největší kus území od začátku roku a strategové v Moskvě už se těší, že by v polovině příštího roku mohli válku vítězně zakončit. Naopak v Kyjevě se pod palbu dostal nejvýše postavený generál Oleskandr Syrsky. Americké prezidentské volby se kvapem blíží a mnohé veřejně známé osobnosti vyslovují důvěru svým favoritům. Republikána Donalda Trumpa podpořil například legendární kosmonaut Buzz Aldrin, který při misi Apollo 11 společně s Neilem Armstrongem stanul na měsíci. Demokratku Kamalu Harrisovou zase podpořil slavný herec Arnold Schwarzenegger, který byl přitom kdysi republikánským guvernérem Kalifornie. Britská vláda zvýší daně o 40 miliard liber, 1,2 desetiny bilionu KČ, což bude nejvyšší zvýšení daní v zemi za posledních 30 let. Plánuje také velké investice do škol, nemocnic a silnic. Počítá s tím státní rozpočet na příští rok, který ve středu představila ministryně financí Rachel Reevesová. Vláda má podle ní mandát obnovit stabilitu a zahájit desetiletí obnovy. Po druhé za jediný měsíc státní zemědělská a potravinářská inspekce uzavřela brněnskou restauraci Jingela u tramvajové zastávky Poříčí. Nyní 3 týdny po znovuotevření našli inspektoři při kontrole trus hlodavců pod chladicími zařízeními i v nich, ve skladu byla i mrtvá zvířata. Více než 3 promile alkoholu nadýchal řidič, který jel v úterý ráno z Frištáku směrem na Zlín. S tou nebezpečně najížděl do protisměru a ohrožoval ostatní šoféry, kteří před ním uhýbali ze silnice. Po 10 kilometrech narazil do garáže a usnul za volantem. Teď mu hrozí zákaz řízení a až 3 roky vězení. Ministryně obrany Jana Černochová ve středu v Marrákeši podepsala dohodu o vojenské spolupráci mezi Českem a Marokem. S marockým protějškem Abdalatifem Ludím jednala o bezpečnostní situaci, obraně a průmyslové spolupráci. Na síti X označila Maroko za stabilizační sílu regionu s velkým zájmem o vztahy s ČR. Rusko nasadí na frontě v Luhanské oblasti na Donbasu západní techniku, kterou v bojích ukořistilo ukrajinské armádě.
Uvedla to ruská státní agentura TASS, podle které jde například o americký obrněný transportér MaxPro. Ruská armáda tvrdí, že techniku opravila pomocí ruských dílů a zveřejnila propagandistické fotografie. Posuzování souladu ukrajinské legislativy s normami Evropské unie postupuje hladce, vyjednávání o kapitolách by mohlo začít už v roce 2025. Ve středu to uvedla Evropská komise. Dnes je to vše, napište komentář, co si o tématech myslíte. Nezapomeňte dát odběr, lajkovací palec a pusinku někomu, koho máte opravdu rádi. No. To je on. Genius sociálních sítí. Jo.